Stejně jako v prosinci loňského roku mohou žáci hradeckých základních škol využívat možnost okamžitého provedení PCR testu ve škole, a to následně po provedeném antigenním testu s pozitivním výsledkem. Výsledek by měli rodiče i škola obdržet ještě týžden, nejpozději však do druhého dne. Samozřejmě umožní to rodičům zorganizovat si následující den, čili jít do práce anebo zůstat s dětmi doma. Předminulý týden bylo řádově kolem polovičky dětí v karanténě nebo byly nemocné. Největší problém byl předminulý pátek, kdy ze 460 dětí jich přišlo do školy pouze 200. V průměru teď se to začalo minulý týden lepšit, to znamená, chodí mě do školy z těch 460 tak 250-280 dětí v průměru. Ta křivka se pořád narovnává, chodí více a více dětí. U pedagogických zaměstnanců je to v průměru každý den kolem 10 zaměstnanců, kteří nám chybí. Povinné testování antigenními testy ve školách vychází z mimořádného opatření Ministerstva zdravotnictví a provádí se každé pondělí, tedy jednou týdně.